Jo. Já mám kafur, neber si tolik brigád, ať si užiješ prázdniny, no, tak si je užívám, tyho, nudím. Máš nějaký brigády? Jo, vlastně, červené, taky prknácky. To ono to už. Já vůbec nevím, co já nemám tady žádnou brigádu, nechceš mě někam? No, mě, o mě by tak nešlo, ale šéfová nevím, ty. Šéfová s šéfem. Já se seženu v Liberci, asi stejně tam budu spolku prázdnin. Jo. Takže to v novém bytě. Tím perfektně. Nebo máme jinýho přítele. Aha, máme s mámi teďka vypadlo, že možná koupí věc semile. Já se možná nebudu stěhovat. No ani dobře. Já teda se stěhovat budu. Kam jdeš? Kam se stěhuješ?